co pak se to stalo? Něco se nám zdálo. Skutečnost či sen? Jsem z toho složen, trochu rozložen. Najednou tu není to uvnitř těla chvění. Zmizelo v zapomnění to naše bezstarostné syní. Letí do vesmíru jen duše, která v míru nechává se vést a chce si dotknout měst. Jen jeden doktor dlaní nás možná nezachrání, ale natáhneme ruce, dokud nám bíjí srdce. Jen duše, která v míru nechává se vést.